ty sezóny předtím, takže letíme na prodloužený víkend do Milána a jinak ještě bude nějaká společná večeře týmová. Ještě bych chtěl pozdravit strýce Laďu, mamku, taťku, tetu Jarku, Tomáše Smolíka. Máme ještě 2 minuty, takže můžete když tak zdravit, jestli chcete. Jo, takže Dominika Matulu, Romana Matulu a Bičího do Hradiště. A, dobře, to by byl asi, Martine, dlouhý seznam. Bratrance. Poslední bratrance 3 jména. Ještě, jo, takže bratrance Péťu a sestřenici Míšu a babičku Mařku. Dobře, zdravím i já. Martine, vám díky, naschledanou a hodně štěstí do té vaší nové kariéry. Jo, děkuju moc, naschledanou.